Česká televize uvádí slovenský dokumentární film. Vesnice Oymyakon leží uprostřed tajgy na řece Indigirka asi 5300 kilometrů východně od Moskvy. Místní obyvatelé jsou potomky kočovných pastevců. Hovoří starodávným jazykem zvaným Sacha. Průměrná zimní teplota v Oymyakonu je stejná jako na povrchu planety Mars. Nad sibiřskou tajgou pomalu vychází slunce. Skončila mrazivá noc a první sluneční paprsky přinášejí světlo a teplo. Pro místní obyvatele ale nový den znamená také nové výzvy, kterým musí čelit. Chceme ho strávit s nimi, abychom se přesvědčili, jak se vyrovnávají s podmínkami jednoho z nejdrsnějších míst na světě. Oymyakon, příběh nejchladnějšího lidského sídla. Časné ráno 23. února. Právě jsme dorazili do vesnice Oymyakon. Teploměry ukazují neuvěřitelných minus 51 stupňů Celsia. Je taková zima, že i naše filmová technika se rozpadá na kusy. Ale zdá se, že pro obyvatele Oymyakonu je to prostě jen další čtvrteční ráno. Kdo vlastně jsou lidé, pro které takové místo představuje domov? A jak dokážou přežít v tak nehostinném prostředí? Jmenuji se Tamara Jegorovna Vasiljevová. Narodila jsem se tady, v Oymyakonu. Tady se narodili i moji rodiče, prarodiče a všichni předkové. Už 13 generací. Oymyakon je můj domov a proto mě zajímá jeho historie. Byla jsem učitelka chemie a biologie, ale když jsem odešla do důchodu, začala jsem se věnovat studiu dějin mého rodného kraje a vytvářím si archív. Oymyakon byl oficiálně založen vlastně docela nedávno. První expedice sem dorazila v roce 1640. Tehdy se tady setkali jen s kočovnými pastevci a s lovci. No a Sověti tu začali tu svoji kolektivizaci. Shromáždili dobytek ze široka zdaleka a postavili kolchozy a taky školy. Tam museli podle nových zákonů chodit všechny děti od 8 let. V okolí škol se usazovali kočovníci. No a tak vlastně vznikla naše obec. Už po pár hodinách jsme si uvědomili, že v Oymyakonu panují skutečně extrémní podmínky. Vesnice je postavena na permafrostu, trvale zmrzlé půdě. Proto tu není vodovod ani kanalizace. V tvrdé zemi není možné ani kopat hroby. Půdu je nutné několik dnů rozmrazovat pomocí ohně. Křišťálově čistou vodu získávají místní obyvatelé z roztátého ledu z řeky Indigirky. Před každým domem stojí dřevěná latrína. Uprostřed vesnice jsme objevili kotel ústředního topení na uhlí. Ten ale vyhřívá jen 4 administrativní budovy. Vesničané se musí s mrazy vypořádat sami. Oymyakon je skutečně velmi chladné místo. Život tu není jednoduchý.
Musíme být neustále na blízku zdroje tepla. Kdybychom nezatopili v kamnech, byla by to jistá smrt. Každá rodina tu má svoje samostatné vytápění. Topí se dřevem a díky systému trubek a průduchů je možné vytápět i větší domy. Dřevo na otop se nosí zdaleka, až z tajgy. O to se starají naši mladí muži, kteří těžce pracují v lese. Mráz, nemráz. A aut na dopravu dřeva tu není mnoho. A tak jsme všichni závislí na práci těch mládenců. Lidé se ovšem nemusí postarat jen o sebe, ale také o domácí zvířata, která by bez jejich péče nepřežila. Psi tu mají zvláštní přístřešky a krávy jsou chráněné před vlivy počasí ve vytápěných chlévech. Daleko za vsí jsme ale potkali zvíře, kterému tohle mrazivé podnebí dokonale vyhovuje. Jeho hustá zimní srst ho ochrání i před mrazy hluboko pod 65 stupňů. Je to proslulý jakutský kůň. Jmenuji se Stanislav Ilič. Už 20 let tu pasu koně. Patří mně a mojí rodině. Jsem už v důchodu, takže nemám nic jiného na práci. Když srovnám krávy a koně, koně vyjdou laciněji. Krávy ty musí být pořád uvnitř. A jedna kráva s teletem spotřebuje za rok až 3 tuny krmení. Ale koní stačí jen tuna. A navíc nepotřebuje tolik péče. Dneska u nás chov dobytka upadá. V minulých letech hodně pršelo a pastviny byly úplně zatopené. To způsobilo pokles stavů. Tihle koně nám dávají všechno. Hlavně maso, které pak prodáváme. Je to náš hlavní zdroj obživy. Maso koní z Ojmijakonské a Verchojanské oblasti je proslulé svou jemnou chutí. Slyšel jsem, že ho prý prodávají i do zahraničí. I v Moskvě si můžete koupit koňskou konzervu. Chov jakutských koní je pro obyvatele Ojmijakonu hlavním, ale zdaleka ne jediným zdrojem obživy. Je 8:30 ráno a my vyrážíme s místním lovcem hluboko do tajgy. Jmenuji se Jegor Jegorovič Kanájev a pocházím z vesnice Nam. Lov je naše hlavní mužská práce. Každý chlap to musí umět. Prošel tudy před chviličkou. Když budeme mít štěstí, bude k obědu a k večeři pro změnu něco jiného než konina. Vidíte ty keříky? Na těch se živí. Medvěd, to je největší zvíře, jaké jsem kdy ulovil. Ale už nechci lovit velká zvířata. Teď spíš lovím kachny a chytám ryby. Na zpáteční cestě jsme zkontrolovali všechny pasti. Ale zdá se, že dneska jsme neměli štěstí. Naším jediným úlovkem byl hranostaj. Chytil se do pasti a zmrzl na kost. Tady nedaleko chytáme ryby. A je jich tu docela dost. Správný lovec toho hodně nachodí. Musí být v kondici. Ale hlavní je trpělivost. Díky Jegorovi bude náš jídelníček přece jen o něco pestřejší. Pochutnáme si na těchhle rybách. Zmrzli, jakmile jsme je vytáhli z vody. Do večera je musíme nechat rozmrazit.
Oymyakon leží uprostřed lesa, který je větší než Německo, Francie a Británie dohromady. Ale i na tak odlehlém místě slouží 500 vesničanům vlastní nemocnice a také škola, kterou navštěvují děti od 6 do 17 let. Bude 3/4 na 10. Doprovázíme děti do školy. Teplota je teď mnohem nižší než na vrcholu Mount Everestu. Jmenuji se Marina. Nenarodila jsem se tady, ale v Jakutsku. Do Oymyakonu jsem se přestěhovala v 6. třídě, abych pomohla babičce. Baví mě dělat rozhovory a psát články. Někdy píšu i do místních novin Oymyakonského regionu. Jmenuji se Chotugu Sardana, polární záře. Ráda čtu a učím se anglicky. Chci se toho dozvědět co nejvíc, abych o tom pak mohla psát. Teď ještě chodím do školy na 2. stupeň, ale až vyrostu, chtěla bych být novinářkou nebo fotografkou. Dobrý den, jmenuji se Sargilana Anatolijevna. Už 3. rokem žiju v Oymyakonu a učím tu angličtinu. What is your favorite genre of the book? Adventure stories, and science, science fiction. Kdybych měla porovnat městské děti a děti z vesnice, třeba tady z Oymyakonu, jsou to jednodušší lidé. I jejich povaha je jednoduchá. Hodně záleží na rodičích. Většina z nich nikdy neukázala dětem svět. A to má samozřejmě vliv na jejich chování. Spousta jich ještě nikdy neopustila Oymyakon. Jmenuji se Diana Sukulovová a chodím do 9. třídy. Líbí se mi tu všechno. Zima, ale i další roční období. Vadí mi snad jen záchody. Jsou venku a v zimě strašně mrzne. Možná by neškodilo, kdyby tu bylo trochu větší teplo. Ale jinak mám Oymyakon ráda. Řekla bych, že tu máme všechno. Kdyby to šlo, odešla bych někam pryč. Chtěla bych žít někde jinde a vidět něco nového. Něco jiného než Oymyakon. Počet našich obyvatel stále klesá. Jistě život tu není snadný. Podmínky jsou kruté. Chybí nám například centrální vytápění. Pro mladé, kteří viděli, jak se žije jinde, je těžké vrátit se zpátky sem. Nemáme tu dokonce ani pořádný signál. V domech chybí moderní vybavení. Když to půjde, chtěla bych vidět svět, ale vždycky se sem budu vracet, aspoň nakrátko v létě. Až skončím školu, budu studovat někde jinde, ale jednou se sem určitě vrátím. Přes všechny ty potíže je náš kraj jako takový magnet, který nakonec přitáhne naše děti zpátky domů. Udělají cokoliv, jen aby se mohli vrátit.
Začne jim scházet čistý vzduch a čistá voda a nakonec se vrátí zpátky. Udržují spojení se svými rodinami. Po dobrém obědě je čas na zábavu a společenský život. Pod střechou, v teple. Děti jdou do kulturního domu hned vedle školy. Tady se můžou bavit a sportovat. Dnes se koná šachový turnaj a taky turnaj ve stolním tenise. Sešla se tu skoro celá vesnice. Na večerní soutěž muž o Jmjakonu pozvali i nás. Mohla by to být pěkná zábava. Jmenuji se Njurgun Vladimirovič Popov a pracuji na místním úřadě v oddělení mládeže. Pořádáme například sportovní akce pro děti. Snažíme se mladé zaujmout. Organizujeme taky různé soutěže, třeba mezi zaměstnanci nemocnice a místního úřadu. Teď v zimě se věnujeme hlavně fotbalu a lyžování. No jistě, máme svůj vlastní fotbalový tým, ale většina hráčů se sem přiženila. Nepořádáme jenom sportovní soutěže, ale taky kulturní akce. Арина Слепцова. Dneska se náš štáb musí vyrovnat s teplotou minus 51 stupňů. To má ovšem ještě pořád daleko k nejnižší teplotě, jakou kdy v Ojmjakonu naměřili. V lednu roku 1926 tu bylo neskutečných minus 71,2 stupňů Celsia. Od té doby je Ojmjakon známý jako nejchladnější trvale osídlené místo na naší planetě. Toto datum připomíná i památník v centru obce. Jmenuji se Valerij Lazarevič Vinokurov a je mi 60 let. Narodil jsem se tady a prožil jsem tu celý život. A od roku 2001 pracuji jako místní meteorolog. Nejnižší teplota, jakou jsem tu naměřil, byla minus 63,5 stupně Celsia. To bylo v roce 2003. Od té doby je každý rok o něco tepleji. Myslím, že je jasné, že globální oteplování opravdu existuje. Moje záznamy to dosvědčují. Ptáte se, proč jsou tady takové mrazy? Zimy jsou velmi chladné a léta naopak teplá. Je tu výrazně kontinentální podnebí. Roli hraje i poloha naší vesnice. Leží v údolí mezi horami, takže vzduch tu neproudí. Ale jen 2-3 kilometry za vsí je už tepleji. Dá se tam dokonce jezdit na koni.
Teplotu už dokážu odhadnout. Když je minus 50, nasadím si lyžařskou čepici a obléknu bundu s kapucí. A když teplota klesne na minus 58, vezmu si kožešinovou čapku a teplý kabát. Trávím většinu času venku, takže tu teplotu můžu vnímat. Když vyjdete za mrazivé noci ven, uslyšíte občas zvuk, jako když se přehazuje seno. Naši předkové tomu říkali šepot hvězd. Když člověk vydechne teplý vzduch, okamžitě zmrzne a udělá to takové... Dech se změní na krystalickou páru. A když si odplivneš, je ze sliny led dřív, než stačí dopadnout na zem. Když je velký mráz, škola je zavřená. Děti na prvním stupni zůstávají doma při minus 52. A když je 56 pod nulou, neučí se ani na vyšších stupních. Dneska je ale jen minus 51 a tak do školy musí všichni. Je půl šesté a naše ryby jsou konečně rozmrzlé a upečené. Ale ještě před večeří nás čeká jeden obřad. O své jídlo se musíme podělit s místními bohy. Jakuti věří v bohy, ale vědí také, že přežijou jen tehdy, pokud si zachovají své spojení s přírodou. Musíme s ní žít v souladu, protože příroda nám dává život. Lidé se často modlí k bohu Jurun Ayi, který je strůjcem všeho a prosí ho o pomoc. Od nepaměti ho žádají, Bože Jurun Ayi, pomož nám. Jakuti ale se svým božstvem Jurun Ayi hovoří také prostřednictvím ohně. Oheň byl na počátku všeho a my mu obětujeme máslové placky i mléčný nápoj kumis. Je to rituál starý už stovky let. Tady v horách je vzduch velmi čerstvý. Všechny potraviny, které pocházejí od nás, jsou ekologické. Není divu, že obyvatelé Ojmjakonu se dožívali nejvyššího věku v celém Sovětském svazu, hned po lidech z Kavkazu. Kdysi tu spousta lidí žila 120 nebo 125 let. Farkar ballar.
Den se chýlí ke konci a slunce pomalu zapadá za obzor. Lidé z Oymyakonu se znovu vypořádali s výzvami a nástrahami tohoto nehostinného místa. Sice nemají vodovod, kanalizaci ani moderní technologie, ale za to vynikají svou tolerancí, skromností a prostotou, které jim my v moderním světě můžeme závidět. S posledními slunečními paprsky opouštíme Oymyakon, nejchladnější obydlené místo na naší planetě. Nemůžu pít tu chlorovanou vodu, co teče ve městě. Tohle je můj domov. I přes všechny ty trampoty. Nikdy odsud neodejdu. Nikdy by mě nenapadlo odejít. Tohle je můj domov. Patřím sem. Je to moje zem. Narodil jsem se tu a nikdy ji neopustím. Tady mě jednou pochovají. Nikdy. Jistě, že ne. Není žádné lepší místo. Nepůjdu odsud a už vůbec ne někam na jich. Chci žít a lovit tady. Jmenuji se Dominik. Přijeli jsme sem z Paříže. Jsme studenti filmové školy a chceme tu natočit dokumentární film o Oymyakonu, protože je to nejchladnější místo v Rusku. Prosíme, poskytněte jim pomoc. Ukažte a řekněte jim všechno, co je zajímá a co budou chtít natočit. Je to naše povinnost. Jsou to hosté. Věřím, že budete svým blízkým a všem tam venku vyprávět, co jste tu viděli. Řekněte jim, že existuje takové místo. Oymyakon, pol chladu. Na českém znění spolupracovali Martin Stránský, Svatopluk Šuler, Petr Gelnar, Daniela Bartáková, Petra Hobzová, Štěpánka Drozdová, Petra Tišnovská, Dušan Jurčík, Leoš Martinek, Marie Přívracká, Daniel Macho, Pavel Fuchs a Jan Hošek. Vyrobila Česká televize 2019.